Ahoj, vítám vás, Penmat Games Game a teď jsme u Shreka. Je to podivná hororová hra. Skoro hororová. Parodie na Slendermana. Prostě taková úchylná Chci prostě. cibulku. My teď si to stáhli. Trvalo to 2 hodiny. Prostě taková krávovina a 2 hodiny. Prostě ty vole, to je strašně debilita prostě. Já to chci cibuli. Tak. A Takže- strašně špatně se to ovládá. Tak A my natočíme příští video. Bude, jak se to jmenuje? Z víc hororový hry. Ne, to je pitoma, tam je nějaká ženská. Když tak se koukněte na Mentor 97. A tam dejte, Jak záchraň dítě z hořícího domu, to je strašná debilita, takže prostě nebudeme to asi nechat. A hledej to, Hledejte to, no já nevím, co chtěl říct Peťa, ale no prostě dejte si teda Mentos 97, což je Ment 97 a tam potom máte, tam vám potom vyjede zachraň dítě z hořícího domu. Ogres are like onions. A potom They stink? Yes. No. Oh, they make you cry? No. Oh, you leave them out in the sun, they get all brown, start sprouting little white hairs? No. Layers. Onions have layers. Ogres have layers. Onions have layers? You get it. We both have layers. Jo, tady je to trestací ten. Tady byl ten. Ne, to je trestací panel. Jo, ne. Jo, ne. Ne, jo, kdo to je? Ne, dobrý, není dobrý. Ta cibule strašně těžká, to je. Dobrý, máme ji. Ne, nemáme. Dobrý. No a... What are you? No. Oh, this is gonna be fun. We can stay up late, swapping manly stories, and in the morning, I'm making waffles. Hey now, you're a rock star. Shrek, ne. Takže to bude pro Ne, tohle ne, neudeš, to nebude, ne, dáme si